We're beginning the third section. Začínáme třetí přednášku. Okay, let's finish talking about the great persecution. We're not quite through. I want to finish off now with the third section here. Takže chtěl bych nyní v této třetí přednášce dokončit tu část, která se týkala velkého pronásledování. In about 305 AD, something very significant happened. V roku 305 zhruba se stalo něco velmi významného. Diocletian did something that was unprecedented in Roman history. Dioklecián udělal něco, co nemělo žádný precedens do té doby v historii Říma. He retired. Šel do důchodu, rezignoval na úřad. Most emperors died with their boots on. Většina císařů zemřela obutá. That is to say, they stayed emperor as long as they were alive. Což jinými slovy znamená, že oni byli císaři, dokud byli naživu. Apparently Diocletian had decided that this persecution business was too taxing on his health. A Dioklecián zřejmě usoudil, že celé tohle pronásledování ho stojí příliš zdraví. And so he retires in 305, but a tak roku 305 rezignoval, ale he required his counterpart in the West to retire at the same time. Zároveň vyžadoval, aby rezignoval i ten jeho kolega v západní části říše, Maximián. Diocletian in the East, Maximian in the West step down. They both retire in 305. Takže roku 305 jak Dioklecián na východě, tak Maximián na západě přestali být císaři. And so now the vice president steps up in both cases. So now in the East, Galerius becomes the Augustus. A v obou částech říše se viceprezidenti stali prezidenty těmito slovy, to znamená na východě Galerius se stal tím nejvyšším, tím Augustem. And Constantius Chlorus becomes the Augustus in the West. A na západě se stal tím nejvyšším Constantius Chlorus. Now you think that would go well, and the first couple of years things went pretty well. Prvních pár let se věci vyvíjely celku dobře. But they could not identify a vice president or a Caesar. Ale nedařilo se jim najít vhodného viceprezidenta, Cezara, císaře. Or the vice president turned out to be someone that Constantius Chlorus or Galerius didn't like. A nebo z těch, kteří byli jmenováni, se potom vyklubali takoví lidé, kteří se Galeriovi nebo Konstantinovi Chlorovi nelíbili. So we find that the tetrarchy began to unravel. Takže v té tetrarchii byly větší a větší nepokoje. So first, let's go back and look in the east. Takže teď se vrátíme zpátky do východní části říše. Diocletian retires and Galerius takes over. Dioklecián odešel z funkce, převzal to. And remember, Galerius is the one who pushed for the persecution of Christians. A pamatujeme, že Galerius je tím, kdo si vynutil pronásledování křesťanů. He rules for a couple of years until 311. Vládl několik let do roku 311. And then he started to have physical problems. Potom začal mít fyzické problémy. Scholars now believe he contracted colon cancer. Colon intestinal cancer. Učenci v současné době věří, že měl nějakou rakovinu střev. And after he became very ill with cancer, something very extraordinary happened. A když velice trpěl rakovinou, tak došlo opět k něčemu mimořádnému. As he lay dying on his deathbed, he decided to grant toleration Jak to the Christians. Ležel na smrtelné posteli a v bolestech umíral, tak se rozhodl darovat křesťanům právo tolerance, nebo tolerovat jejich křesťanství. This is the second edict of toleration granted in this period of the Roman emperors. The first was by Galenius in 260 AD. To je druhý edikt, který prohlásil toleranci křesťanství během celého období Římské říše.
Prvním byl Galerius roku 260. And then he grants this is the second toleration in 311 AD. A tohle je druhý toleranční edikt roku 311. And then at the very end of this declaration of toleration, a potom na konci toho vyhlášení tolerance he is so desperate for his life that he asks the Christians to pray to their God that he might be healed. Je tak zoufalý, že prosí křesťany, aby se modlili ke svému Bohu, aby on byl uzdraven. Remarkable situation here. To je opravdu úžasná situace. This is not an indication that he became a Christian. It is only an indication that he became desperate. To není ukazatelem toho, že se stal křesťanem, jenom toho, že byl opravdu zoufalý. I find it a marvelous example of the providence of God. A považuji to za ohromný příklad Boží svrchovanosti. He who was the initiator of the great persecution becomes also, within a few years, the person who grants toleration to the Christians. Ten člověk, který inicioval velké pronásledování, byl také člověkem, který vydal toleranční edikt. Well, what we have next is that in the West you also have Constantius Chlorus, who becomes the emperor, who was the emperor in the West, and he suddenly dies in about 306 AD. Na západě se stal císařem Constantius Chlorus a ten náhle zemřel roku 306. And so the question becomes, who is going to be the vice presidents? Who's going to be the Caesar in the East? Who's going to be the Caesar in the West? That becomes a major issue. Najednou vyvstala velká otázka, kdo bude tím viceprezidentem, Cezarem číslo 2, jak na východě, tak na západě. I want to show you that the tetrarchy came apart. Chci ukázat, jak to bylo s tou tetrarchií. East and Východ, West. západ. In the East we had Diocletian. Na východě máme Diokleciána. And Maximian. Na západě Maximiána. Then there is Galerius, and he takes his place. Na východě byl Galerius, který nastoupil po Diokleciánovi. And he takes his place. Na západě Constantius Chlorus, který se stal tím nejvyšším po Maximiánovi. And then you have a major problem emerging as these two individuals try to decide who is going to succeed them once they die. Velký problém nastal, když tyto dvě osoby, Galerius a Constantius Chlorus, se snažili určit, kdo bude jejich nástupcem po té, co oni zemřou. What happens then is you have two persons fighting to succeed Galerius. K čemu došlo? Nakonec byli dva lidé, kteří bojovali o nástupnictví po Galeriovi. A to byl Licinius. Licinius versus Maximinus. A Maximinus. Na východě. And then you have in the West Constantine A Konstantín na západě. versus Maxensis. A ten soupeřil s Maxencem. The tetrarchy didn't work the second time around. Nyní už ta tetrarchie nefungovala. When Constantius Chlorus dies, that led to a battle between his son Constantine and another person, Maxentius. Constantinus Chlorus zemřel a to vedlo k boju mezi jeho synem Konstantinem a Maxencem. And you have a very similar situation in the East. Once Galerius dies of cancer, you have two persons trying to become the next Augustus, Maximinus and Licinius. A to tež bylo na západě, když zemřel Galerius na rakovinu, tak o nástupnický trůn bojovali Licinius a Maximinus. So the tetrarchy finally failed. Takže nakonec ta tetrarchie se rozpadla. They all go to war. Všichni bojovali.
Constantine and Maxentius go to war, Licinius and Maximinus go to war. Jak Licinius s Maximinem, tak Konstantin s Maxenem. And that leads to Constantine. The great Constantine emerges from all of these battles and wars as the great singular leader of the Roman Empire. Ze všech těchto bitev a válek vyšel jako ten jediný velký vůdce římské říše, právě Konstantin. When his father died in England, the troops rallied to the son, Constantine. Když jeho otec zemřel v Anglii, tak se vojska shromáždila k jeho synovi Konstantinovi. He was a great military leader, had been trained by his father. Byl to skvělý válečník, vyučen od svého otce. And he takes a number of years to consolidate his army before he goes and meets his nemesis Maxentius. A několik let mu trvalo, než skonsolidoval svoji armádu a setkal se se svým hlavním protivníkem Maxencem. One thing to note just by way of biography. Ještě něco z biografického hlediska. Constantine was the son of one of Constantius Chlorus's mistresses. Konstantin byl synem jedné z konkubín Konstantina Chlora. So he was what you might call an illegitimate child. Takže bychom ho mohli nazývat nelegitimním synem. But he was the favorite son. Ale byl tím oblíbeným synkem. And his father seems to have wanted him to succeed. Zdá se, že jeho otec chtěl, aby právě on se stal nástupcem. At any rate, Constantine began to march against Maxentius, who was in Rome or near Rome. Konstantin šel do boje proti Maxentiovi, který sídlil v Římě nebo blízko Říma. And in the West, everything comes down to a single battle on a single day. A všechny události v západní části říše nakonec vedly do jedné velké bitvy v jednom dni. October the 27th, 312 AD. 27. října roku 312. This is one of the most famous battles in all of history, the Battle of Milvian Bridge. Jedna z nejslavnějších bitev v celé historii, bitva na Milvánském mostě. At the military academies in your own country, students have to study this battle. Studenti ve vojenských vysokých školách se o této bitvě musí učit, a to jistě i ve vaší zemi. It's true as well in the American military academies. A to platí na vojenských akademiích ve Spojených státech. A great military confrontation where the superior skills of Constantine defeat Maxentius. Došlo k velké vojenské konfrontaci, kdy skvělá taktika, vůdcovské schopnosti Konstantina dokázali zvítězit nad Maxentiem. But in a way, that's not the most important thing that happened. Ale to není to nejdůležitější, co se stalo. The day before the battle, Den před bitvou, October the 26th, 26. října, Constantine is getting his soldiers ready for the great decisive battle. Připravoval Konstantin své vojáky na tu velkou rozhodující bitvu. And he looks up into the sky A když and he vzhlédl sees k a nebi, vision. tak měl vidění. He sees these 4 words written across the sky. Viděl na nebi napsaná 4 slova. In this sign, conquer. V tomto znamení zvítěz. And beneath those 4 words was a cross that was on fire. A pod těmito slovy byl kříž, který byl v ohni. Constantine didn't know quite what to do with this vision that he seems to have seen. A Konstantin nejprve nechápal, co má dělat s touto vizí, kterou viděl. And so he goes to bed that night a little bit troubled. A tak večer uléhal poněkud znepokojen. And he has a very vivid dream. A měl velmi živý sen. He hears what he believes is the voice of God. Slyšel něco, čemu věřil, že je hlas Boží. And the voice of God tells Constantine, paint the symbol of Christ on the shields of the soldier. A ten hlas mu říká, namaluj Kristův znak na štíty vojáků. In Greek,
that is the word for Christ. Řecky se Kristus píše takto. And that next morning, Constantine was so taken by the dream that he painted the sign of the cross on every shield. This was the sign. A Konstantin se ráno zbudil a byl tím snem tak zaujat, že namaloval na štíty svých vojáků, nebo nechal namalovat toto znamení. The chi and the rho, the first two letters of the Greek word Christ. První písmena slova Kristus, H a R, ve znamení kříže. Now, nobody knows if this is a true story or if it's a bit apocryphal. Nikdo neví, jestli to je pravý, jestli to skutečně stalo, nebo jestli to je trošku přibarvené. What is clear is that shortly before the decisive battle, Constantine had some kind of experience, encounter with God. Ale co je jasné, že krátce před bitvou měl Konstantin nějaké setkání, nějaké navštívení od Boha. Now this is not to say necessarily that he had become a Christian. To ještě neříká, že on se musel obrátit, stát se křesťanem. Christians debate today about whether or not Constantine was really a Christian. Křesťané dnes debatují o tom, jestli Konstantin byl nebo nebyl křesťanem. One of the things that gives scholars pause is that he committed some atrocities after this date. Jde o to, že on se dopustil také řady špatných věcí po tomto dni. So it's hard to say, and you have to be your own judge of that if you do some more research on it. Takže to se dá těžko rozsoudit, musíte si o tom vést nějaký vlastní výzkum. Je to na vás. Whatever happened in terms of the dream or the vision that he claims to have had. Ale došlo k čemukoliv ohledně toho snu nebo vize, vidění, kterou měl. He went out the next day and conducted some of the most brilliant military tactics ever done in a battlefield. Tak následujícího dne předvedl jeden z nejnádhernějších taktických manévrů, ke kterým kdy na bojiště došlo. He forced the troops of Maxentius back into the Tiber River. On zatlačil Maxentiovi vojska zpátky do řeky Tiberias. They had no place to run, and so many of them, as they tried to escape, drowned in the Tiber. Oni už neměli kam utéct a tak mnozí z nich utonuli. As of 312 AD then, now you have Constantine, the ruler of the West. Takže došlo k tomu, že roku 1312 se Konstantin stal vládcem na západě. In the East, Constantine had signed a treaty with Licinius. Na východě došlo k tomu, že Konstantin podepsal smlouvu s Licenciem. And Licinius shortly thereafter defeats his opponent Maximinus. S Licentiem krátce poté, co ten porazil svého protivníka Maxentia. And then the two allies, Licinius and Constantine, meet together near Milan, Italy. A tito dva spojenci Konstantin a Licentius se setkali blízko Milána v Itálii. And in June of 313, they both signed together the Edict of Milan. A v červnu roku 1313 oba dva podepsali milánský edikt. Here you have the Augustus of the East and the Augustus of the West agreeing about how to handle Christianity. Takže tady jsou ty dvě největší postavy, ty Augustové východu a západu, kteří podepíší edikt o tom, co dál vládnout. Sometimes the textbooks mislead the student at this point. A v tomto bodě učebnice někdy mohou studenty zavést. Sometimes the textbooks will say that the Edict of Milan made Christianity the religion of the empire. Not so. Učebnice někdy říkají, že milánský edikt učinil z křesťanství náboženství římské říše, ale tak tomu není. It granted full legal status to Christianity throughout the empire. Milánský edikt daroval křesťanství plnoprávný zákonný status v celé říši. You recall that the two previous edicts were edicts of toleration. Jsem řekl, že ty předchozí dva edikty tolerovaly křesťanství, but not legalization. ale nelegalizovali ho. Now
Christianity is a viable legal religion in the empire. Nyní se z křesťanství stalo živé zákonné náboženství římské říše. What made this so positive for Christians is that Constantine himself publicly then began to identify himself with the Christian religion. Co na tom bylo pro křesťany tak dobré? To, že Konstantín sám se začal označovat za křesťana, začal velmi jednat tímto směrem. But you still have an emperor in the west and an emperor in the east. Ale pořád tu máme ještě císaře na západě a císaře na východě. And the two of them did not get along. A oni dva si úplně nerozuměli. Licinius began to break some of his agreements with Constantine. Vicentius začal porušovat určité smlouvy, které uzavřel s Konstantinem. And so Constantine goes to war and crushes Licinius. Takže Konstantin se dal do války, nebo začal proti němu bojovat a porazil ho. In 324 AD. V roku 324. And now you have, as of 324, one emperor. Takže v roku 324, kde se máme říši, které vládne jenom jeden císař. Over the entire Roman Empire. Jeden císař nad celou římskou říší. And the good news is he supports Christianity. A ta dobrá zpráva zní, že on podporoval křesťanství. The period of persecution is over. No, období pronásledování skončilo. His mother, by the way, Helena, Jeho matka Helena seems to have been a very serious Christian. byla, aspoň to tak vypadá, velmi vážnou křesťankou. We know this because apparently she founded a number of churches in Palestine. Víme to z toho, že založila řadu kostelů v Palestíně. So again, the question about what Constantine's own convictions were is still again a matter of some debate. He did support Christianity, however. Takže znovu lze debatovat o tom, jak to bylo v srdci Konstantina, ale jasné, že křesťanství velmi podporoval. Some of you will ask, why did he support Christianity? Někdo se může zeptat, proč podporoval křesťanství? Well, it may be that he identified the Christians as the single largest constituency. Mohlo tomu být proto, že on poznal v křesťanech největší jednotlivou skupinu v celé říši. So that this may have been in part a political decision. Takže by to částečně mohlo být i politické rozhodnutí. But it's hard to say if there was not some Christian conviction there too. Just don't know. Ale nelze říci, jak moc v tom bylo, nebo jestli v tom bylo nějaké osobní křesťanské přesvědčení. Prostě nevíme. This in a way marks the end of the story of the persecution. Tím jsme se mimochodem dostali ke konci období pronásledování. And it is a wonderful story that begins with terrible, violent persecution of the Christians and ends with their being made a legal religion. Je to úžasný příběh, který začíná v hrozném pronásledování, nesmírných krutostech a končí tím, že křesťanství je legalizováno jako právoplatné náboženství. One famous scholar writes, Caesar and Christ met in the arena and Christ won. Jeden učenec napsal, císař a Kristus se setkali v aréně a Kristus zvítězil. I said there were two kinds of challenges to the Christian church early on. Řekl jsem, že před církví stály dvě výzvy. There were external challenges from persecution and internal challenges from heresy. Byly vnější tlaky ve formě pronásledování a vnitřní problémy ve formě herezí. One of the things that made heresy such a challenge is that the heretics portrayed themselves as Christians. Jedním z důvodů, proč ten vnitřní problém byl tak velký, je to, že ti bludaři se označovali za křesťany. So that makes this in some ways as dangerous an issue as the persecutions from the Roman state. Takže z určitého ohledu to bylo stejně nebezpečné jako pronásledování ze strany Říma. There were a whole range of heresies that challenged the church. Církev se potýkala s celou řadou různých bludů.
But I want to focus on one of the main ones called Gnosticism. Ale chci se zaměřit na jeden z těch největších, ten se nazývá Gnosticismus. So I call it the Gnostic perversion. Nazývám to gnostickou perverzí. And I call it perversion because I think these are persons who portrayed themselves again as Christians. Sometimes they were in the church. A perverzí to nazývám, protože ti lidé označovali sami sebe za křesťany, často bývali někde uvnitř církve. And they took some of the teachings of Christ and perverted them. A vzali část Kristova učení a převrátili ho. So we want to look at this whole question of Gnosticism. Takže se teď podíváme na celou otázku gnosticismu. The word gnosis, Slovo gnosis, means knowledge. znamená poznání. And it's called Gnosticism because the Gnostics claim to have the secret knowledge of Jesus. A nazývá se to gnosticismus, protože tito gnostikové říkali, že mají zvláštní tajné poznání Ježíše. Never mind what your bishop or pastor is teaching, said the Gnostics. I have the true secret knowledge that nobody else has. Gnostikové říkali, nezáleží na tom, co říká tvůj biskup nebo pastor, protože já mám zvláštní tajné poznání. Now, some of you are aware that there were certain challenges to Paul, and sometimes we call that Gnosticism. Všichni víme, že i Pavel byl vystaven určitým bludům a už ty jsou někdy označovány za gnosticismus. In the Gospel of John sometimes, or we get the feeling that perhaps some scholars that he's dealing with some form of Gnosticism. Nebo u apoštola Jana v Janově evangeliu vidíme, že tam se zabývá něčím, co se dá považovat za nějakou ranou formu gnosticismu. Or Paul in Colossians, for example, some scholars believe he is dealing with some form of Gnosticism. Nebo Pavel, když píše do Kolos, tak někteří učenci věří, že tam už řešil gnosticismus. But that's not exactly what I'm talking about here. Ale to není přesně to, o čem mluvím tady. It all goes back to the way the Greco-Roman world worked. No, všechno souvisí s tím, jak fungoval svět tehdejšího Řecka a Říma. The Greco-Roman world was very syncretistic. Ten řecko-římský svět byl velmi synkretistický. A lot of borrowing from this viewpoint and that religion and kind of mixing it up into your own unique kind of religion, syncretistic. Lidé si tam vypučovali něco odsud a udělali si z toho takovou svoji vlastní směsici synkretistického náboženství. I call it the salad bowl religion. Takové salad? You know salad? Náboženství salátové mísy. You know how you take a little bit of lettuce and a bit of tomato and some other bits and you sort of mix it all up? Dá tam trochu salátu, trochu rajčat, všechno to zamícháte, různé přísady. That's the way religion often took place in the Greco-Roman world. A little bit of this religion, a little bit of that, and you mix it all up and you create your own salad religion. Takže takhle vznikalo náboženství v tom řeckém římském světě. Pozbírali ždibec odsud, kousek od někud jinat a vytvořili si svoje vlastní salátové náboženství. Now, the question is, where does this come from? Otázka zní, odkud se to vzalo? Well, we don't know exactly. What we do know is that, at least according to tradition, you know the name Simon Magus in Acts chapter 8? Přesně to nevíme, ale něco víme. Pamatujete na kouzelníka Šimona ve Skutcích 8? Irenaeus says that he is the one who created this form of Gnosticism that challenged the early church. Irenaeus řekl, že on je tím, kdo vytvořil takovou ranou formu gnosticismu, který potom ohrožoval církev. That's probably doubtful. To je zřejmě odhad. But we don't know for sure. Ale jistě to nevíme. Now, I'm guessing that you here in the Czech Republic have had similar experiences to what we've had in the United States over the last 25 years. Nevím, jestli jste tady v České republice zažili podobné věci jako my ve Spojených státech. We have seen the rise of what we call the New Age movement. Jsme viděli nárůst hnutí, kterému se říká New Age. Have you encountered that here as well? Setkali jste se s tím tady? New Age movement? Hnutí New Age?
Well, this is very similar to that. The Gnosticism is very similar to the New Age movement that we see going on today. Gnosticismus se velmi podobá hnutí New Age, které se šíří v dnešní době. Now it's interesting that we did not know anything about Gnosticism, or didn't know very much, until about 1945. Je velmi zajímavé, že zhruba do roku 1945 jsme o gnosticismu nevěděli skoro nic. Before 1945, all we knew was what Irenaeus told us that the Gnostics believed. Jediné, co jsme viděli do roku 1945, bylo to, co nám řekl Irenaeus, čemu věřili gnostikové. And that was relatively little. A toho nebylo zrovna mnoho. And then in 1945, in a little hamlet in Egypt, a shepherd discovered 52 Gnostic books. A v roce 1945 v Egyptě jeden chudý pastýř objevil 52 gnostických knih. The name of that village was Nag Hammadi. Jméno té vesnice bylo Nag Hammadi. 1945, 52 Gnostic books were discovered. V Nag Hammadi bylo roku 1945 objeveno 52 gnostických knih. Now there were a number of authors represented among those 52 writings. Těchto 52 spisů bylo sepsáno různými autory. The three main ones were as follows: Saturninus, Basilides, and Valentius. Tři hlavní byly Saturninus, Basilides a Valentius. All three claim to have this true secret knowledge of Jesus. Všichni tři tvrdili, že mají pravé tajné poznání od Ježíše. Saturninus was active in Syria. Saturninus působil v Sýrii. Basilides and Valentius were active in Alexandria, Egypt. Basilides a Valentius působili v Alexandrii v Egyptě. Valentius is the author best represented in these writings. Valentius byl v těch spisech zastoupen nejvíce. He's also the most influential because he made his way to Rome, which was the capital of the empire. On byl také nejvlivnější, protože on se dostal až do Říma. Řím byl hlavním městem říše. Now, one of the things, before we get into the details of Gnosticism, I need to make a few general remarks. Ještě než se dostaneme k detailům Gnóze, tak chci říct několik obecných poznámek. Anytime you have a syncretistic religion, you're going to find that it's not always fully coherent. Pokaždé, když máte nějaké synkretistické náboženství, tak zjistíte, že v něčem to do sebe přesně nezapadá. In fact, sometimes it will seems like a big mess. Někdy to vypadá jako hodně velký chaos. If you when you talk about Gnosticism, it's very difficult to present a cogent, clear system. Když mluvíte o gnosticismu, tak je velmi těžké přednést takový jasný, ucelený, komplexní obrázek. Because it is not clear and consistent. Protože gnóze není jasná, srozumitelná, konzistentní. There are many variations and digressions within the movement. V tomto hnutí je mnoho různých skupin a odchylek. So we only have a sketchy sense of exactly what it was that they believed. Takže máme jenom takové útržkovité poznání toho, čemu oni věřili. But generally speaking, there were three basic views that were combined. Ale v podstatě byly tři hlavní pohledy, které se nějak propojovaly. Greek philosophy, za prvé řecká filozofie, Oriental mysticism, orientální mysticismus and Christianity. A křesťanství. Those are the three main parts of this salad called Gnosticism. To jsou tři hlavní přísady té salátové misy nazývané gnóze. What I've done is I tried to create a more cogent picture of Gnosticism than they themselves had. Já jsem se pokusil vytvořit takový podrobnější obrázek gnosticismu. I call this generic Gnosticism. Nazývám to generickým gnosticismem. You know that word? Rozumíte tomu? Standard.
Okay. Now, I'm assuming that you've all seen Star Wars. Předpokládám, že jste všichni viděli Hvězdné války. Do you know Star Wars? Znáte Hvězdné války? Do they? Yes? Okay. That will help in understanding Gnosticism. To vám pomůže pochopit gnosticismus. It will help a great deal. Hodně vám to pomůže. Well, one of the things that we begin with here in what I call the Gnostic myth. Takže jednu z věcí, kterou začnu tím, co se nazývá gnostickým mýtem, is some of their basic ideas. A zde zmíním jejich základní myšlenky nebo koncepty. The first thing to understand is they embrace a Greek dualism. První, co potřebujeme pochopit, je to, že oni přijali řecký dualismus. Dualism between the spirit world and the physical world. Dualismus mezi duchovním světem a fyzickým světem. They called the spiritual world the pleroma. Duchovní svět nazývali pleroma. And they called the material world the kinoma. A materiální fyzický svět nazývali kenoma. Pleroma is good, kinoma is bad. Pleroma, duchovní svět, byl dobrý, kenoma, fyzický svět byl špatný. So they divide all of reality, like the Greeks did, between the material world and the physical world. Takže stejně jako Řekové rozdělovali všechno na duchovní a fyzické. And all things that are material or physical are considered bad in some way. Všechny fyzické materiální věci byly určitým způsobem považovány za špatné. And those things that are spiritual are considered good. A to, co bylo duchovní, to bylo správné. That brings us now to the supreme being. To nás teď vede k té nejvyšší bytosti. The supreme being is not really a person. Ta nejvyšší bytost není nutně osoba. It's very difficult to describe this thing. Ta věc se velmi špatně popisuje. The name that they gave to the supreme being was something called the abyss. Nazývali tuto nejvyšší bytost nazývali abyss. Do you know that term? Znáte tento termín? It's the big nothing. Je to velké nic nebo velká díra. Propast. Again, this is very much like in the Star Wars what Luke Skywalker called the Force. Hodně se to podobá tomu, co nazývali v Hvězdných válkách pevnost silou. Do you know that term? You know the Force? Znáte ten termín? Síla? Some of you have seen the Star Wars trilogies and some of you have not, apparently. Někteří z vás viděli trilogii Hvězdné války, někteří ne. But in the movie at least, there is this, that God is not seen so much as a person, but as an impersonal force. And that's the name they give to the force in the movie. And here, a v tom filmu nepovažují Boha za osobu, ale za nějakou sílu, která se tam pohybuje, taky ho tak oslovují. Síla. Here there's something a little different called the abyss. A tady to jenom nazývají trošku jinak. Abyss. Now, one little side comment. Jedna poznámka, tak bokem. The man who wrote Star Wars trilogy. Člověk, který napsal trilogii Star Wars. His name was George Lucas. Se jmenuje George Lucas. And it's in the 60s that he began to read the earliest translations of the Nag Hammadi books. V 60. letech začal číst jedny z prvních překladů knih z Nag Hammadi. Peter Jones is a scholar who has pointed out that when George Lucas was a young man, he was kind of a hippie. Peter Joyce je učenec a on říká, že když George Lucas byl mladý, tak byl takový hippík. He was interested in reading ancient literature and that was different. Já četl literaturu ze starověku, která byla jiná. And at least borrowed from some of the ideas that were found at Nag Hammadi and used them to form the basic framework of his movie, the Star Wars trilogy. A vypůjčil si některé myšlenky, koncepty z Nag Hammadi pro sepsání trilogie Hvězdných válek. So there's a very good reason why a Star Wars movie can help you understand Gnosticism a little bit. Proto vám Hvězdné války mohou pomoci pochopit koncept gnosticismu.
So the story begins with the force, or what he calls the abyss. Takže na začátku tu máme, ve filmu máme sílu, gnostikové měli abyss, propast. And this is the supreme being, whatever it is. A to je ta nejvyšší bytost, ať to je cokoliv, nebo to nejvyšší bytí, ať to je cokoliv. Now, one of the fundamental characteristics of the abyss is that it emanates or gives off what are called eons. A jednou ze zásadních nebo základních vlastností toho nejvyššího bytí je to, že vydává, vyzařuje eony. It's sort of like giving birth, if you will, to these things. Jakoby rodila tyto věci. Eons, and there's a limited number of eons that emanate out of the abyss. A těchto eonů, kteří jsou zrozeni z té propasti, z toho nejvyššího bytí, je omezený počet. Depending on which writer you look at, it's about 8 or 10 of these eons come out of the abyss. A těchto eonů z abyss je 8 nebo 10, záleží na tom, na jakého autora čtete. These eons seem to have more personhood than does the abyss. Zdá se, že tyto eoni mají více ten osobní rozměr, než má to nejvyšší bytí samo o sobě. They're called things like mind or power or wisdom. Those are the names of the eons that emanate out of the abyss. Tyto eoni, kteří jsou vysláni nebo zrozeni z abyss, tak jsou nazýváni moudrost nebo mysl nebo... You have to understand then that these eons are kind of like children. They have more personhood than you can identify with regard to the abyss. To eoni se v něčem podobají dětem, mají více ten osobní rozměr než toho hlavní bytí. Now the eons do not come out of the abyss at the same time. They come out one after the other. Ale ty eoni nejsou zrozeni najednou, ale jeden za druhým. This is significant. To má svůj význam. Because each eon that comes out is successively weaker. Protože každý další eon je slabší. Has less spirit. Má méně ducha. It's still not a physical eon, but each eon has less and less spirit. Nejde o to, že by byl fyzický, ale má prostě méně a méně ducha. The very last eon to come out of the abyss is called Sophia. A ten poslední eon, který byl zrozen z toho hlavního bytí, se jmenuje Sofia, moudrost. Sophia is the last and the weakest of all the eons. Sofie, moudrost, je nejslabší ze všech bytostí, které jsou zrozeny z té abyss, z té propasti. Now she's still, and it's a she, this seems to have gender attached to it. Zdá se, že to nějak souvisí s pohlavím, je to ona. And Sophia, because she has less spirit, does something terrible. Sofia, moudrost, protože má méně ducha, udělá něco hrozného. There is, as soon as Sophia comes out of the abyss, Sophia turns and has sexual relations with the abyss in some way. Jakmile je zrozena, tak se obrátí k tomu nejvyššímu bytí a nějakým způsobem s ním má sexuální poměr. It's not as if this is a union that is agreed to. It is more like a rape. Je to spíše než nějaký normální akt, to je něco jako znásilnění. In this case, it's just the opposite, where it's a female something that apparently rapes the abyss, whatever it is. Jenom, že to je obráceně, že ta ženská Sofia znásilní to nejvyšší bytí, ať to je cokoliv. And as a result, Sophia is cast out of the pleroma. A v důsledku toho je Sofia vyvržena z pleroma, z duchovního světa. This is very much, it's somewhat like the Christian view of the fall. To se podobá trošku křesťanské představě pádu. Remember I told you there's a little bit of a mixture of Greek philosophy
And now there's a little bit of Christianity thrown in. Pamatujete, že jsem v úvodu říkal, že tam je trošku z řecké filozofie, tady vstupuje trošku křesťanství. And Sophia is cast out of the pleroma. Sofie moudrost je vyvržena z duchovního světa. The Gnostics, this is how the Gnostics explain the origin of evil. Takhle gnostikové vysvětlují původ zla. It's all a woman's fault. Za všechno může žena. A female's fault. Žena. I didn't say that. To jsem neřekl já. The Gnostics did. To říkají gnostikové. Well, Sophia is sort of in a nether world as she is cast out of the pleroma. Takže Sofie se pohybuje někdy na rozhraní světů, jako v nějakém nižším světě. And it turns out that she is pregnant. A pak se zjistí, že je těhotná. And she gives birth to the third major person in the story. A porodí třetí hlavní bytost v tomto příběhu. It's called the demiurge. Demiurg. Basilides uses a different name called the archon. Basilides to nazývá archon. But this creature, the demiurge, the product of sexual immorality, tento demiurg, který je výsledkem nějaké sexuální nemorálnosti, is a hybrid being. Je hybridní bytost. Part spirit, like Sophia, částečně duch jako Sofie, but also part physical. Ale i částečně fyzický. He is the first being, according to Gnosticism, that has physical capabilities. Podle gnostiků to je první bytost, která má fyzické tělesné schopnosti. In the movie Star Wars, Darth Vader is a hybrid being, part machine, part human. V Hvězdných válkách je Darth Vader, který je také hybridem, částečně stroj, částečně člověk. And so the demiurge is a lot like Darth Vader. Takže ten demiurg je částečně jako Darth Vader. Just as in the movie that Darth Vader is an ominous, mean, wicked being, so also the demiurge is a sinister, wicked being. A ten demiurg, stejně jako tam ta postava ve filmu, jsou prostě stělesněním zla a ošklivosti. Again, part matter, part spirit. Částečně duch, částečně hmota. And again, the demiurge is the offspring of Sophia and her immoral act against the abyss. A demiurg je tedy výsledkem nemorálnosti Sofie. Now here's where we start throwing in some of the Christian ideas here. The Gnostics say that the demiurge is the creator of this world. Když se začne přisypávat trošku křesťanství, gnostikové říkají, že tento demiurg je stvořitelem našeho světa. This material world or the kenoma. Tohoto fyzického světa, kenoma. And to make matters worse, aby to bylo ještě horší, the Gnostics identify the demiurge with Jehovah of the Old Testament. Demiurgové gnostikové stotožňují demiurga s Hospodinem Starého zákona. They're mixing Christianity with Greek philosophy and Oriental mysticism. Oni spojují křesťanství s řeckým myšlením a orientální mystikou. The demiurge not only created this world, but he created human beings. Nejenže ten demiurg stvořil tento svět, ale i lidské bytosti. And what are human beings but matter and spirit? A co jsou lidské bytosti jiného než hmota a duch? And fully in accord with Greek philosophy, a plně v souladu s řeckou filozofií, a human being is seen as a spirit that is imprisoned by a physical body. Je člověk považován za ducha, který je uvězněn v lidském těle. And so the creator again of this world is this sinister being. Takže stvořitelem tohoto světa je tahle zrůdná bytost. Make sure you don't confuse the supreme being with Jehovah. Ale
popleťte to, že byste spojili tu jejich nejvyšší bytost s Hospodinem. Because the Gnostics separate. Those are two different. There's the supreme being for the Gnostics, and then there's the creator of this world. Protože gnostikové to rozdělují, mají nejvyšší bytost a potom stvořitele tohoto světa. Whom they identify again with Jehovah. Kterého sotožňují s Hospodinem. Well, that gives you some idea of their conception of God. Že to vám může říct něco k tomu, jak vnímali Boha. Again, very different from Christianity. Hodně se to liší od křesťanství. And yet there are just bits and pieces in there that did lead some people astray. A přesto tam jsou určité věci, které svedly nás cestí. What did they believe about Christ? Čemu věřili o Kristu? The Greek word dokeo Řecké slovo dokeo means to appear or to seem. říká vypadat, znamená vypadat, zdát se. So they embrace what is known as a docetic Christ. Takže oni mají takzvaného doketického Krista, zdánlivého Krista. Let me explain. To vám vysvětlím. They want to argue that Christ was the chief or the first eon. Oni tvrdí, že Kristus byl tím hlavním, tím prvním eonem. He is fully and only spirit. On je plně a jenom duchem. So how do they talk about Jesus? Takže jak mohou mluvit o Ježíši? Because Jesus seemed to have a physical body. Zdá se, že Ježíš měl fyzické tělo. What they did is they said Jesus only appeared, dokeo, only appeared to have a human body, but he did not. Ale to je přesně to, co oni tvrdí, že se jenom zdá, že Ježíš měl fyzické tělo a ve skutečnosti ho neměl. No human nature. Žádná lidská přirozenost. No human soul. Žádná lidská duše. He was a ghost figure. Byl to jenom duch. A phantom Christ. Takový fantom Kristus. And everybody was deceived. A všichni lidé byli jenom podvedeni. Again, they're throwing in some Greek philosophical understandings and throwing that onto Christ. Takže znovu do toho přimíchávají nějaké řecké filozofické porozumění a ničí tím obraz Krista. Now, why did the Gnostics insist that Jesus could not have a body? Proč gnostikové tvrdí, že Ježíš nemohl mít fyzické tělo? I'm glad you asked. Určitě se ptáte, jsem rád. Because physical matter is wicked and evil. Protože fyzické tělo je slabé a zlé. And so Jesus, if he has a body, must therefore be wicked and evil. Tudíž Ježíš, kdyby měl fyzické tělo, tak by musel být zkažený a zlý. So the Gnostics said he could have no body. Takže gnostikové tvrdí, nemohl mít tělo. Now it's very clear that Gnostics have to deny a real incarnation. Takže je jasné, že gnostikové musí popřít opravdové vtělení. And they clearly deny a true resurrection. A musí také nutně popřít pravé vzkříšení Ježíše. This is nothing like the Christian version of Christ. To nijak nesouvisí s křesťanskou verzí Ježíše. Now, the Gnostic Christ has a purpose, does have a redemptive role. I pro gnostiky má Kristus svoji roli, a to vykupitelskou. His goal is to liberate the spirit that is imprisoned in the body. Jeho cílem je vysvobodit lidského ducha, který je uvězněn v těle. That's his job. So the question becomes, how does Jesus, the Christ eon, liberate the spirit from the body? Že otázka se naskýtá, jak Ježíš vysvobodí lidského ducha z jeho těla. Glad you asked. Jsem rád, že jste se zeptali. The answer is gnosis, knowledge. A poznání je gnosis, nebo odpověď je gnosis, poznání. It's much like enlightenment is the idea. To podobné jako idea osvícenství. And how does one become enlightened? A jak se člověk stane tím osvíceným? You find a guru. Najděte si nějakého guru. A special teacher. Zvláštního učitele. A special Gnostic teacher. Zvláštního gnostického učitele. Now, if you've seen the movie Star Wars, who did Luke Skywalker go and visit? Yoda.
pokud jste viděli Hvězdné války, zatím chodil ten hrdina nějakým Jodou. Yoda is the one who helps Luke Skywalker become enlightened or to gain the gnosis. Yoda mu pomáhal být osvíceným, nabývat poznání. So he can become a Jedi warrior. Aby se z něj stal pořádný válečník. So this, you can see then the basic outlines of the Gnostic vision of salvation. It really isn't, it's not about faith, it's about knowledge. Takže tady vidíte základní koncept, jak oni vnímali spasení, že nejde o víru, ale jde o poznání. They also have a certain anthropology or doctrine of humanity. Měli také určitou antropologii nebo učení o člověku. The Gnostics divide humanity into three different categories. Gnostikové dělili lidi do 3 různých kategorií. Three different categories: pneumatics, psychics, and hylics. Pneuma, duchovní, psyché, duševní a helix. Let's talk about these three here just for a quick moment. Takže ještě chviličku něco řeknu ke každému z nich. According to the Gnostics, the pneumatics were the ones who were enlightened. Že podle gnostiků ti duchovní to byli ti osvícení. They are the ones who had the gnosis. To jsou ti, kteří mají poznání. They had a guru. Oni mají guru. Or a special teacher to allow them to become enlightened. Nebo zvláštního učitele, který jim dovolí, aby dospěli do toho stavu osvícení. And when they died, their spirit was liberated from their wicked bodies and it floated back up to the pleroma and union with the abyss. A ti, až zemřou, tak jejich duch bude osvobozen, uvolněn z jejich těla, bude se vznášet nahoru, až se sjednotí s tím nejvyšším bytím, tou propastí. The second group are the psychics. Druhá skupina, psychics, duševní. Now these are the human beings who are good people, but they don't quite get enlightened. To jsou dobří lidé, ale nějak nemají to pravé poznání. The Gnostics categorized Orthodox Christians in this category as psychics. A do této kategorie gnostikové řadili křesťany. They said that Christians only had faith and never quite achieved full knowledge. Říkali, že křesťané mají víru, ale nikdy nedospěli pravého poznání. Faith alone was not enough for the Gnostics. Samotná víra jim nestačila. But they were good people, said the Gnostics. Gnostikové říkali, že křesťané jsou dobří lidé. And so when a Christian or a psychic dies, their spirit is partially liberated. Takže když zemře takový člověk jako křesťan, tak jeho duch je částečně osvobozen. The spirit is liberated from the body, but doesn't go all the way back to the pleroma. It just goes to some sort of in-between world. Ale nedojde do toho plně duchovního světa, zůstane někde na rozmezí. It's a fairly pleasant place they go to. Ale to je takové docela příjemné místo, kam odejde. And then there are finally the hylics. A nakonec ta třetí skupina, hylikové. These are the people who are carnal. To jsou tělesní lidé. They are the ones given to the pleasures of the flesh. To jsou lidé, kteří se vydali žádostem těla. These are people who have no regard for either the Christian view of things or the Gnostic view of things. Jsou lidé, kterým nezáleží na křesťanském nebo gnostickém způsobu vidění světa. Do you know Madonna, the singer? Znáte Madonu, zpěvačku? Okay. One of her first albums was titled The Material Girl. Jedno jejich z prvních alb se jmenovalo I think Materiální dívka. If Madonna had been alive back in the 2nd century, she would have been a hylic because she's a material girl. Kdyby Madonna žila v 2. století, tak jako ta materiální dívka nebo materialistická by byla určitě hylíkem. And what happens to Madonna when she dies? A co by se jí stalo, kdyby tehdy zemřela? It's hard to say in the Gnostic myth. V tom gnostickém mýtu těžko říct. It does appear that basically she will cease to exist. Zřejmě to podle toho jejich mýtu to vypadá, že zřejmě přestane existovat. Well, that's the Gnostic myth.
Takže takový je gnostický mýtus. And it is rather odd. A vypadá poněkud divně. Make sure that as you think about this, one, that you separate the creator of this world from the supreme God in the Gnostic myth. Takže zaprvé tam odděluje Boha stvořitele od té nejvyšší bytosti. Make sure you remember that it's a syncretistic religion. Pamatujte si, že jde o synkretistické náboženství. It is a dualistic religion. Že jde o dualistické náboženství. And that it has a docetic view of Christ. Že má doketické vnímání Krista, že se jenom zdál. I think we have probably gone an hour. I want to now open up for questions, both with regard to the Gnostic myth and the last bit of the perversions. Yes. Takže skončila zhruba hodina přednášky, můžeme mít teď čas na dotazy jak k gnosticismu, tak k té druhé části.